Takže zdarec lidi, doufám, že mě dobře slyšíte a dlouho se omlouvám se, že jsem dlouho nedal videa, nebyl čas. A je taky pouť, že jo, a chodím na brigádu, takže vůbec není čas. Ale vítám vás u kvízu, který se jmenuje The Ultimate PewDiePie Broquiz, takže vlastně si dáme pár otázeček, je jich tady 19 o PewDiePieovi. Takže jdeme na to. Takže odkud je? Takže je ze Švédska, to je jasný. A jaké je pravé jméno? Tak to je Felix Arvid Ulf Klieberg. Už se nechtěl jmenovat. Jeho oblíbená barva. To si myslím, že je bleu. To určitě. Tohle jídlo oblíbený, to vůbec nevím. Takže dáme kalops. Kolik mu je? 25. Asi. A kdy se narodil? Moucha tady lítá, ty vole, vedro jak svíň. A k té pouti jsem natočil pár videí, takže si taky pak nějak uploadnu. A dělám brigádní deník. Vlastně, že natáčím video každý den na brigádě. To taky nějak uploadnu, až tam skončím na té brigádě, takže se můžete těšit. A kdy má narozeniny? To jsem, nevím. Tak, jeho jméno, jeho mámy. Tohle. S kým se nebo s kým se oženil? S nikým. On jakoby sice má tady tu první, to jeho přítelkyně, Marcia Bizognin, ale on se s ní neoženil. A ona je z Itálie. Tak, jaký má mazlíčky a jaký jsou jich jména. Takže on má, to je na 100%, on má Maja a i Edgara, takže tady je. Co nejčastěji hraje? Zábavné a bez hry bez smyslu vlastně. A tohle je, jo, s kým hraje nejvíc, tak to je ten Ken. Potom tohle je, kdo je jeho nejlepší kamarád, jakoby postavička z hry, on vždycky si někoho jmenuje. Abych to typnul na, jo, jinak jsem si vyrobil vlastní kurzor, to jste si mohli šunout. PewDiePieová hlava. Jsem si myslel, že to bude takhle k tomuhle kvízu akorát. Když dáme o něm kvíz, tak proč tady nemít jeho hlavu, že? Tak, myslím si, že to bude pan Židle. Jak nazývá svoje vlastně fanoušky, tak říká jim bros. Tady vlastně, jo, to vlastně je taková otázka mimo, jaká je naše, jako vlastně jaká je moje oblíbená hra, kterou PewDiePie hraje. Já nevím, tady dám nějakou náhodnou asi GTAčku. A objevená postava, pan Židlička asi. A teď tady vlastně, na tohle jsem přišel, už vlastně to je takový chytáček. Když dáte tyhle první tři, jestli jste fanoušek, tak vlastně vám to neuznám, musíte dát tohle poslední. A tady je kolik má fanoušků, takže má kolem 20 milionů, teď uvidíme výsledek. A měl bych být jeho fanoušek, měl by to takový jít. Ale je to, sleduju občas jeho videa a vlastně v tom nejnovějším videu, kterým vlastně on jakoby natáčel teďkon, tak tam vlastně dělal tenhle ten quiz, myslím, že včera. Tak jsem se rozhodl, že to taky udělám. Jo, je to ono, přesně tak. Tady bychom jako mohli dát tu hlavu. Tak jo. Takže tohle je tak pro dnešek všechno, dneska bude ještě ohňostroj, takže taky ten asi nějak natočím na ty pouti. A jinak ty videa z poutě uploadnu asi z neděli, protože to už pak nikam nepůjde, takže to udělám. Takže já uploadnu a to je asi tak všechno. Jinak jakoby, ještě jsem něco chtěl říct, jo, o té brigádě, když vlastně chodím na brigádu, měl bych tam chodit ještě příští týden a potřeboval bych tam chodit ještě přes příští týden, takže ještě dva týdny bych tam potřeboval chodit, no uvidím, jak se mi to vyplatí, jak tam vydržím dlouho a potřeboval bych aspoň, chtěl jsem si koupit tu věc za 2,5, jenže jsem se koukal, oni to zdrželi na 2800, mě nasralo docela, takže musím si vydělat trošku asi o dva dny tam musím být díl, což nevadí, ale teď už mám 1040 korun vlastně a to jsem tam pracoval jen 4 dny, takže to je libový strašně a vlastně já potřebuji 2800, no, takže 1700 něco chybí, tak jo. Takže to bude všechno a doufám, že se vám aspoň tohle nějak vynahradil, když ty kony jsou ty videa, ale fakt prostě nemám čas, takže se omlouvám. Ale budu se snažit nějak si ten čas udělat, tak jo. Takže čus a mějte se hezky zatím.